další kandidatuře. A zejména s ohledem na to, co se právě psalo, že pan prezident podpořil vašeho protikandidáta, pana Zemana. Tak to by mě zajímalo. Tak začnu tou druhou otázkou. Mohl bych na to odpovědět, že v ten pátek, kdy z kterého se datuje ten výrok pana prezidenta o Zemanovi, jsem byl s kapelou na Slovensku a neměl jsem to tady dost pod kontrolou. Jenomže pak jsem si přečetl, co on to ve skutečnosti řekl, a on Miloše Zemana nepodpořil. Řekl dvě věty. Je to výrazná osobnost české politiky. No a není. A za druhé, jeho kandidatura je logickým vyústěním jeho životní dráhy. To je podpora. Je tam věta, já ho budu volit, volte ho, přeju si ho prezidenta. No prostě cokoliv, tuhle větu může říct o dalších 128 lidech. A bude to pravda. Čili nepodpořil. Nepodpořil. A navíc jsem to neměl pod kontrolou. A co říká, no já už jsem to někde řekl, někde v nějakých novinách, že zatím řekl teda jenom jednu větu a to bylo 28. května, když se mihla informace, že strana svobodných přemýšlí o mé nominaci a z iDnes nebo z čeho ta zpráva pípla v těch některých telefonech. A to bylo zrovna ve chvíli, kdy jsme šli s panem prezidentem na oběd do naší závodky. A chodíme do závodky na oběd. Teda, já chodím teda jenom s ním, jinak když on to nevyprovokuje, tak já jsem v kanceláři a mě to přinese služebnictvo. Ale on je lidovej, takže on chodí v závodky a někdy tam jako veme okruh nějakých spolupracovníků. A tak teda jsem jako dostal echo, že tentokrát půjde a že si nemám nechat teda od služebnictva donést. A vyrazil jsem jako hujer jako o minutu dřív a byl jsem totiž o jedno schodiště dole. A v tu chvíli pípla ta zpráva, přesně. A 30 vteřin na to, on si přečet, a 30 vteřin na to mě viděl. A tak jsme šli, neříkám nic, na telefonu, dobrý. A šli jsme na ten oběd a teď jsme tam něco jako hovořili a bavili společnost a uprostřed toho oběda říká prezident. A to je odpověď na vaši otázku. Co jako tomu říká? Tak říká, no, všimněte si, jak teď jako najednou mluví nějak rozšafně.